Ale nech to šňůrku. To není podkrbená. Já to natáčím právě. Vypni to. No jo. Jestli tě nebude do pindi. Jobína. Sedně se, no. Jobísku nebo. A jobí kuk. Jobí kuk. Jobí kuk. Je to nejmenší, jo. Ale jobí do toho. Jobí do toho. Jobí do toho. No jobí do toho. No jobí do té čočky. Jau. Jobni si. No jobni do toho čudlíku. Jobni do toho čudlíku. Ne, do prstou. No jo. Tady, jobí. Kde seš? Kam jdeš? Kde je? On je za mnou. Jobé. On má otevřený zobák. Dejchá. Je mu teplo, no. No jo. Dobrý, že jo? Čuk. Dej Jiříkovi pusinku. No jo. No to víš, že jo, no. Čuk. Neboj. Písku, neboj se. Neboj se. Ona ti to sleduje, co? No jo. No, Joby. No jo. Kdybych si chtěl dolů, tak řekni, jo. No jo. Ty mu tam takhle sedíš hezky. To je krásný. Kam zase koukáš? No jo. Škoda, že tady není babička s dědou. Ale není pro dědu a pro babičku. Není pro ně. No. No jo. Jobni si do toho, jobni, no. Jobni, no. Jsi pštros, nebo co? No jo. Kde zase máš tu hlavu? Já ti nechci useknout. Jen mi to všechno pověd, děbiku, no. Já se tě nebojím, no. Ani ty mě, no. No. Aha. Čuk. Čukni do toho. Čuk. To by se to nelíbí, viď? No. No. Jobni do toho čudlíku. Jobni do toho čudlíku. Jobni do toho čudlíku. Nebo ne? Ukaž, co to je. Kdyby jsem tady ještě já měla to. Ne, to je ta makoviča. No jo. Chvilku zdábě na kořínky. Hej, Pipi. Prdelky jste. Naše prdelky jste. No, Joby. Co nám povíš? Pověz nám něco do toho, do mikrofonu. No, co pak je? Co pak je? No jo. Koukáš na mě, co se to děje, že jo? No, ty nám takhle povídáš do mikrofonu.
Ukáči tu zadku, že jo? Koukej. Čut. No jo. Co je děbe? Dávej tu hlavu moc nahoru nebo moc dolů. No jo. Zkus ho radníš. Malinku, dávej ho dolů. Dávej ho pomalu dolů. A ten bordel, já nevím. No to víš, že jo, no, děbitku, no. Zatoč tu hlavu, děbe. Kde seš? Počkej, nemáš ten zobák. Kdo ti do zobáčku? Chci ti to tknout. Co je? Děbe, nemáš do toho, do té kamery. No jo. Prdelko. Jsi prdelko? Promiň, tipíku. Tip. Jau. Fuj! No jo. No jo. Já nevidím. No jo. Ale ty jsi pocholek. Málo. No jo. Ej. Ukaž nám křídílka. Děbíku, ukaž nám křídílka. Čup. Vypni to.